ozbrojení lupiči, rychlá auta, divoká honička a profesionální příprava. Přepadení banky v Chomutově bylo v roce 2007 označeno za jeden z nejodvážnějších a nejdrzejších zločinů. Prozkoumáme zde průběh událostí od chladnokrevného vstupu lupičů do banky až k napjatému střetu s policií. Kdo byli ti, kteří se odvážili ukrást 7,3 milionů korun a jak byli nakonec dopadeni? V noci z 10. na 11. prosince ve Velkém Meziříčí jeden z lupičů krade Volkswagen Transporter červené barvy. Lupiči na něho nalepí nápis pohotovostní doprovodné vozidlo. O 3 dny později si to s ukradeným autem namířili do Chomutova, a to přímo před pobočku Raiffeisen Bank. Do banky vpadli gangstři ve složení Viktor Todorovič, Michal Rigan a Michal Schäfer. Ozbrojenci přijeli 15 minut předtím, než banka zavírala. Tím pádem bylo v bance minimum lidí. V bance byli v té době pouze 3 zaměstnanci, muž ochranky, 2 zákazníci a 1 manželský pár s malým dítětem. Přepadení začalo výkřikem: máte tady přepadení. Nikdo ze zaměstnanců neměl čas aktivovat poplašné zařízení. Potom jeden z lupičů zakryl vchod černou látkou, aby nebylo do banky vidět. Další muž, držící samopal, vyskočil na stůl a zařval, ať si všichni lehnou na zem. Třetí muž běžel do kanceláře, kde seděl ředitel pobočky a vytáhl ho z ní ven. Jeden z nich přijistil vchod, ale nelze přesně určit, jakým způsobem a kde se pohyboval každý ze zakuklenců. Je potvrzeno, že jeden z pachatelů 2x udeřil klienta pažbou dozad, protože držel v ruce mobilní telefon. Třetí pachatel pak nařídil řediteli pobočky a pokladní, aby otevřeli hlavní trezor banky. Tím získali lupiči hotovost v hodnotě 7,3 milionů korun. Trojice ozbrojených lupičů měla jasný cíl – získat peníze z banky. A byli dobře připraveni. Zřejmě znali vnitřní strukturu pobočky a její bezpečnostní opatření. Jedna z bankovních zaměstnankyň byla nucena odemknout dveře do místnosti s ovládáním kamerového systému. Schování jednoho z lupičů bylo jasné, že přesně ví, jaký hardware odpojit. Jedno nahrávací zařízení si poté odnesl. Hned na začátku přepadení jeden z lupičů zamířil přímo do kanceláře ředitele pobočky, což nebyl jen slepý typ. Zajímavé se také jeví, že mezi obviněnými z loupeže je Michal Benda, bývalý zaměstnanec banky, který měl na starosti bezpečnostní zajištění pobočky. V den, kdy se ukázal být osudovým, měl strážník chomutovské městské policie Vladimír Brabec poměrně klidnou službu. Všechno se změnilo, když se jejich policejní auto přiblížilo křižovatce Žižkova náměstí a Taborické ulice. U banky na ně začal mávat neznámý muž. Po zastavení auta k ním muž přistoupil a upozornil je, že se v bance něco děje a zdálo se, že tam probíhá hádka. Muž pak rychle odešel. Krátce poté přišlo na tísňovou linku 112 hlášení o možném přepadení této banky. Když Brabec vystoupil z policejního vozu, jeho kolega zůstal uvnitř. Před bankou stála červená dodávka s běžícím motorem, což vzbudilo jeho podezření. Otevřel dveře banky a ocitl se přímo před mužem z ochranky, kterého držel v šachu muž s kuklou na hlavě. Ten měl v ruce pistol a střídavě jí mířil na strážníka a rukojmího. Brabec neměl šanci se v bance podívat kolem, protože byl okamžitě konfrontován lupičem, který na něj rezolutně zavolal: vypadni ven, máme zde rukojmí, včetně dítěte. Po setkání s lupičem ve vstupu do banky strážník rychle vyšel ven, kde jeho kolega stál před jejich vozem s pohledem upřeným na vchod do banky. Kryj se, banka byla přepadnuta. Vykřikl na něj a následně zavolal do operačního střediska s informací o přepadení. V tu chvíli přijelo k bance policejní auto. Policista z něj vyskočil a strážník ho okamžitě upozornil, aby se schoval za vozidlo, protože jde o ozbrojený útok. Brzy poté vyšel z banky jeden z maskovaných lupičů, přičemž v rukou držel jako živý štít muže z ochranky. Další 2 lupiči rychle naskákali do čekajícího transportéru, když se na místě objevil další policista. Lupič s rukojmím mu vyhrožoval: odjeď s tím vozidlem, jinak vás oba zastřelím. Trojice lupičů rychle nasedla do červené dodávky, přičemž při odjezdu údajně narazila do policejního vozu. Následovala napínavá 3-kilometrová honička, jakoby vystřižená z televizního kriminálního seriálu. Lupiči měli v zádech 2 policejní vozy s rozsvícenými majáky, jedno od městské a druhé od státní policie. Při průjezdu kolem chomutovského obchodního centra Prior jeden z lupičů rozbil zadní okno dodávky a z rozbitého okýnka začal sypat předem připravené ocelové ježky. Dokázal tak vyřadit 1 vozidlo státní policie.
O chvíli poté se se stejným osudem potkalo auto městské policie. Jedinou možností, jak reagovat, bylo informovat ostatní jednotky prostřednictvím rádia, že lupiči ve své červené dodávce směřují k německým hranicím. Všem policejním jednotkám v oblasti Chomutovska přišla zpráva přes vysílačku o přepadení banky. Tuto zprávu zachytili i tři policisté z chomutovské cizinecké policie. V tu chvíli se v bělozelené policejní dodávce Volkswagen Transporter pohybovali po chomutovských ulicích. Přes vysílačku se ozývaly hlasy policistů, kteří popisovali, jak pronásledovali lupiče od banky, ale po najetí na ježky museli pronásledování ukončit. Lupiči směřovali přímo k místu, kde byl parkován Volkswagen Transporter cizinecké policie. Posádka tohoto vozu informovala operačního důstojníka, že se přidávají k honičce. Policisté v dodávce si připravili a nabili své služební zbraně. Stáli na pravé straně Lipské ulice a ve zpětném zrcátku spatřili blížící se červený Volkswagen Transporter lupičů. Policisté se postavili tak, aby částečně blokovali průjezd pro červený transportér. Ten však vysokou rychlostí policejní dodávku objel. Policisté okamžitě vyjeli v jeho stopě. Po ujetí 20 až 25 metrů se ozval výstřel. V předním skle se objevila díra. Po voze se rozletly drobné úlomky skla a ozval se výkřik řidiče Daniela Tumse, že dostal zásah do ruky. Postřelený řidič hned zastavil auto na kraji ulice a jeho kolega volal operačního důstojníka, aby poslal do Lipské ulice záchranku. Dnes již 30-letý policista měl v ten den pěkné štěstí. Byl zasažen pouze do klíční kosti. Kdyby střela letěla o něco více vpravo, mohl být v ohrožení života, neboť by mohl být zasažen do krku či hlavy. Jeho o rok mladší kolega utrpěl zranění na malíku ruky od střepiny střely. Brzy po střelbě kolem vozu cizinecké policie projelo další policejní auto, jež pokračovalo v honičce za lupiči. Během divokého pronásledování byl zraněn i 20-letý policista v automobilu Škoda Fabia Kombi. Střela prostřelila levý přední sloupek a dveře vozu. Naštěstí se jednalo pouze o menší zranění, byl poraněn pouze střepinou střely, a to do stehna. Lupiči využili svého krátkého náskoku a ujeli na lesní cestu. Po opuštění vozu a propuštění rukojmého, vozidlo zapálili, aby zničili veškeré stopy. Na lesní cestě je totiž čekal další komplic z Audi 6, lupiči tedy jenom přesedli do vozu spolu se svým nově nabitým jměním a pokračovali v útěku. Během vyšetřování loupeže bylo zjištěno, že před samotným přepadením chomutovské bankovní pobočky použili lupiči vůz Fiat Ducato k podobnému pokusu o loupež 26. listopadu. Tento pokus však skončil neúspěchem a tak odešli s prázdnou. Vozidlo Fiat Ducato bylo odcizeno 20. listopadu ve Žďáru nad Sázavou. Lupiči mu následně vymenili registrační značky a díky nalepeným nálepkám z něj udělali auto určené pro havarní zásahy v oblasti vody, elektřiny a plynu. Po neúspěšném pokusu o loupež v listopadu byl vůz nalezen v obci Lotouše na Kladensku, kde ho lupiči zapálili, aby zničili veškeré důkazy. Mezi 26. listopadem a 14. prosincem byly celkem zničeny dva vozy lupičů. V prosinci bylo také poškozeno 5 vozidel policejních a městských složek. Celkové škody jsou odhadovány na zhruba 500 000 korun. Dne 8. října 2008 byli lupiči úspěšně zatčeni. Kriminalisté uvedli, že první konkrétní informace o gengu měla policie již v březnu. Způsob provedení přepadení banky ukázal na profesionální a dobře organizovaný tým lupičů. Jednali s chladnou hlavou, racionálně a byli schopni cílené střelby. Komunikace jednoho z lupičů s městským policistou u vstupu do banky byla charakterizována chladnými a úsečnými pokyny, což svědčilo o vojenském výcviku. Během vyšetřování se policistům podařilo zhromáždit mnoho důkazů. Jedním z klíčových momentů bylo, když jeden voják v kasárnách náhodně vyslechl rozhovor dvou z lupičů. Jeden z nich údajně vyjádřil obavu, že osoba, která pro ně připravovala ježky k zastavení vozidel, je rozpoznala a může požadovat více peněz za své mlčení. Vyšetřovatelé odvedli obrovský kus práce. Podrobně prošli záznamy z městského kamerového systému Chomutova za několik uplynulých týdnů a vyslechli více než 1500 řidičů. Díky této důkladnosti odhalili spojitost v pohybu několika osob a vozidel kolem dat 26. listopadu a 14. prosince v blízkosti přepadnuté banky. V září již měli detektivové dostatek důkazů podání obvinění. Ráno 8. října, krátce po 6. hodině, bylo všech 6 podezřelých úspěšně zatčeno. Jednoho z vojáků při zatčení osobně viděl jeho velitel roty.
Bezprostředně po zadržení následovaly domovní prohlídky. Během nich byly nalezeny větší sumy peněz a byly objevené také zbraně. Rozhodli jsme se je zatknout v moment, kdy šli do práce, uvedl jeden z vyšetřovatelů.